Toyota Material Handling Česká republika hostila 6. podzimní setkání vedení firmy, zákazníků i budoucích možných klientů. Dvoudenní akce se konala v Rudné u Prahy a přišly na ní stovky odborníků a desítky novinářů. Toyota Demodis už má svoji tradici. Poslání vlastně je zaprvé demonstrovat tu šíři toho záběru, co má Toyota v portfoliu, ať už produktově nebo v rámci řešení. Druhá věc určitě ukázat novinky, protože máme čím se pochlubit v letošním roce v rámci Toyota Demodis. Je několik oblastí, které jsou zásadní pro naši další rozvoj. Jednou z velkých novinek je autopilot u elektrických vozíků. V Česku tento technologicky pokročilý systém uvedla do provozu právě společnost Toyota. Automaticky naváděný vozík se pohybuje po předem nadefinované trase a vykonává naprogramované úkony. To vše rychle, přesně a bez chyby. Stroj, který za námi vidíte, tak na první pohled vypadá jako běžný vozík, ale je to vozík, který můžete používat v plně automatickém provozu, bezobslužný vozík. V západní Evropě těch vozíků je v provozu několik desítek už a řekl bych, že to je trend v manipulační technice. Je to vlastně poptávka po dalším snižování nákladů. Této poptávce jdeme vstříc tím, že nabídneme vozík, který je na první pohled hodně drahý, ale ve skutečnosti vám výrazně sníží provozní náklady. Ta návratnost je 3 až 4 roky. Toyota odborné veřejnosti představila také nový dieselový hydrostatický vozík Toyota Tonero. Nabízí všechny osvědčené technologie uplatněné u hydrodynamického modelu, včetně kompletního systému aktivní stability Toyota SAS. U hydrostatického pohonu je u vozíku možné velmi pružně měnit směr jízdy, což jeho uživatel ocení zejména při manipulaci s nákladem na krátkých vzdálenostech. Pro Toyota je tohle velký krok, poněvadž změnila systém převodu pohonu na hydrostatický. Z hlediska Toyoty je to velká změna a otevírá to velké prostory pro naše nové zákazníky a budeme to používat jako velkou konkurenční výhodu v obrovském rozsahu našich víceméně všech možných dostupných pohonů a převodů. Toyota Demodays je to už 6. ročník a v podstatě je děláme proto, protože zákazníci i my chceme hovořit také v jiném než pracovním prostředí. Zveme naše zákazníky, abychom jim vrátili tu jejich pozornost, abychom jim předvedli nejenom ty stroje jako takové a řešení, ale abychom jim taky dali atmosféru. Velký zájem vzbudila mezi novináři tisková konference. Toyota Material Handling Europe oznámila výborné výsledky hospodaření za minulý rok i dobré vyhlídky na aktuální finanční rok. V Evropě působíme ve 30 různých zemích. Máme zde přibližně 8 000 zaměstnanců. Většina z nich působí jako servisní technici s našimi zákazníky. Náš obrat dosahuje na starém kontinentě 1,7 miliardy eur ročně. Chceme zdvojnásobit náš obrat do roku 2020. V Toyotě chceme-li být jedničkou ve službách, tak jedním z hlavních předpokladů je odpovídat naprosto na požadavky zákazníků, na 100% a neustále. Když se podíváme na zacílení našich zákaznických služeb, tak se zaměřujeme hlavně na kvalitu, tak abychom dosáhli svého cíle do roku 2020, abychom byli opravdu velice rychlí, abychom opravovali naše stroje při první návštěvě technika, abychom prodlužovali dobu jejich použitelnosti, abychom byli dokonalí v dodavatelském řetězci dílů, abychom zapojovali to nejlepší z praxe z hlediska kontaktu se zákazníky. Na to se budeme zaměřovat 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, všude na světě, kde působíme. Snažíme se být zkrátka efektivní v poskytování služeb. My chceme být první volbou vás, zákazníků, pokud hledáte řešení v oblasti manipulace, v oblasti profesionálního řešení logistických procesů.
Naší úlohou je vám v tom pomoct a chceme být tou první volbou. Máme na území České republiky více než 11 000 zákazníků. Ekonomické výsledky jsou podle ředitele české a slovenské pobočky Jana Pachmana potvrzením správnosti nastoupené cesty. A jak vidí ředitel a jednatel společnosti výhled na rok 2014? Ta budoucnost je určitě o velké flexibilitě, o využívání nových technologií a úspora v těch provozních nákladech, úspora v té chybovosti, právě v té logistice a v té velké logistice, dává velkou příležitost právě využití těchto technologií.